Šilheřovice slaví výročí založení obce a v letošním roce se k této oslavě přidala ještě jedna významná událost. To je oprava a přemístění sochy svatého Jana Nepomuckého. Jedná se o 639 let od první písemné zmínky a letošní rok bude významný tím, že se nám podařilo opravit sochu svatého Jana Nepomuckého, kterého budeme před mší svatou světit a žehnat mu. Rekonstrukce sochy se již roky nabízela a v letošním roce se místním podařilo vše dotáhnout ke zdárnému cíli. Všechno se podařilo díky dotaci z ministerstva zemědělství ve výši 155 tisíc, zbylých 50 tisíc půjde z rozpočtu obecní obce Šilheřovice. Nově opravené soše bylo také nalezeno nové místo blíže kostela. Tak já jsem velice rád, že i takovéhle hodnoty můžeme tady nově zase oživovat i ve vesnici. Svatý Jan Nepomucký tady stojí odedávna, dlouhou dobu, ale právě to místo nebylo úplně vyhovující, tak jsem rád, že se to převěstilo tady blíže ke kostelu a jsem vděčný za to, že se i sehnali prostředky na opravu této sochy. Obec získala na opravu většinu financí z dotace a část peněz pak zafinancovala sama. Oprava sochy vyšla na nějakých 200 tisíc korun s tím, že podstavec za základy, protože došlo k přemístění sochy, vyšlo na dalších 40 tisíc a tady bych rád poděkoval Sdružení Nová šance a našemu důstojnému otci Pátru Petrovi Huvarovi. Po umístění sochy na nový piedestal požehnal svatému Janu Nepomuckému místní farář za přítomnosti občanů a pozvaných hostí. V každé vesnici si myslím, že u toho mostku nebo někde u té vody byl v blízkosti, je ten Jan Nepomucký jako i symbol jakého toho češství, nebo bychom řekli i té křesťanské historie. On byl taky vlastně že svatý a také vydal svědectví vlastně svým životem o víře v Krista, tak jsem rád, že takovéhle sochy a takovéhle místa tady můžeme mít. A jsem vděčný za tu opravu, jsem vděčný taky za to, že i dneska tu sochu můžeme znovu požehnat. Poté proběhla mše svatá. Z Šilheřovic, Lenka Racko. Svatý.